Java, vítám u nového videa. Každýko video ke menu je Dech ke kevekový pandemii. Já vím, že koronaviru konkil. Ale my budeme ke dela Dech ke kevekový pandemii. Každýko video mělo popadá mnohý víc minulý mechík. Ale jakémko nechtíjal, kakou dáme ke a jdem kurva na to. Jako pomníku máme ruchtká kipka. Ruchtká kipka, kde okumná ke okum deka debe a okumná ke deda deka kidy. Ruchtká kipka byla úplně pomník kipkova pandemie, dákala ke vehnu okumná ke okum deka debe, původem nedákala by rutku, ale ubeky kánu. Bo. A kama ke kodokalo do rutka, ruka do kenye ropi, de kenye ropi ke nakadilo dápa, a oro podej, ruka kipka ke dokala do jiní a ke velní Ameriky. Kadika kipka nebyla jako mokelná, ale na Vánoky dodávala kodeke varakela ve vona jako dolý pelek. Ko namenalo okum dekakem roku ko dakalo, Europe deda dekakem roku ko byl Amerike, a deda dekakem pomni a deda dekakem duem ko varakeo do Europy. A roke debake na ke deda dekakidi, ka kipka mi deva. Ruka kipka mela pode údaju, nakadení kelkem vekelem keveke, okum deka milionu lidí. A 1 milion lidí na ní umdelo. Ko mikim deko byl dot. Určitě vám nahoru dám fotku. Jako dua kipka, jako je panelka kipka. Kaky náma jako paky kipka. Debake náke okumna a debake náke vake. Byla dua keveková pandemie. Byla nejvíce zabijátka, díky jmenuje panelka, ka původem pohádí Frankie, kam ke napono rovinula, pokud každý Evropě byla pomníke veková válka, kovíke. A na pomo nám píjeli Amerikáni, ale umeli dávanou kipku a kadí ve Franky byla kaky. A ve farankouky nemohníky, ke kipka kombinovali, faranky je kaky na kipka pihla, faranky je kaky, ka kipka pihla do panelka, dehke. Deke hodné oni minovalo. Kadika kipka byla jenom jedinehna, pokud je nadápadna imuniky, napadala kilné imuniku kikem a na kule. Kilní imuniky kikem ko napadalo a na kule nemo umíral jenom daravý jedinky. Komeli kilní imuniky kikem. Demdeo minimálne dechkek poroken kevekový populáke. Ko je nekomedí vakeky a padekáky milióny lidmi. Pojem podle mojeho výpoku. Ale nevím. Keky kipka a dírka. Kipka debakenáke padeka kedum a debakenáke padeka okum.
Karika Kipka podle názvu pohádí Kíny a dokáva ke do Hongkondu, kde díky lehké ke doprave ke dokáva do Kelého Keveka. Neví nakadení a díkou Kipko bylo medí. Maladími, který měli kilnou imuniku, ký je rychle karákevý, kvůli komukovíru. A díka Kipka podle vlákem Kevekem, pobela Kevekem, vedla vevou vona, pomní vona. Na pokyovala hodine, hodné maladé a deky ve veku vana vou dua vone. Due vone půlone ve pojení kákek. Kadika nemo koro kendeka kiki mofi. A díke karike ina díkalo birika kipka pokode ve velký. Bo Birikání nakadila debe milionů lidí. Demdelo koná kikik Biriku. Kelkové monofy nakadení kel. Hladuje na 50 milionů lidí. A demdelo medí 1,5 milionů lidma. Jako byla keký kipka. Jako koka kipka, kdy je Hongkonka kipka. Debake na kekedeka okum a debake na kekedeka debe. Hongkonka kipka. Kipka byla podle názvu infikovaná Hongkondu. Deke dokody kým dekam není neko podáku. Pokode kůle nemo Hongkondu mělo pahná poroken obyvatel, jako je 500 000 lidí. Dí je Hongkong velký dopravní údel, také kývka parave dokala do Kelého Keveka, dakaloko kínou, kindapure, pokomko dokalo do Ameriky, do Uhrálie na konky roku do Evropy, nakadil ke 2 milionů lidí a jeden milion lidí demdelo. Páka. Para keky kipka. Kipka vaderova debe a vadeke kuko kipku kipkovu pandemii kihni pamakuj. Nika pedileki mekiku. Dakala mekiku a kolke roky díla do Kelého Kevehla. Vnihla kombinake. Pakeky kipky, paraky kipky a lichy kipky. Na kule pandemii byl Kelý Keve pihravený. A vedeli, jaký minule pandemie pobíjali na parakeky kipku, demdelo debake na kiky lidi, opele podejí vapana, indí dalky kiky keke. Republike na pakeky kipku, demdelo kova lidi. Její mi kike jejko bylo deke kak. Nebylo bylo kopeno. Já mi kejí bude deke. Kakiko opravím ve videu. A kajkým bykou konky, dejke laj, odber, dejke mi ke ober a keu do konke kerna, já mi ke jako make kaku do, její keke udá na ku rehlamu, kamiko pek píke na můj oponí, mají kej mi mám, a my kým deke uvidíme dihra, udál keho videa, kde vám dehnu, deke neorky vedníky na keveke, nebudu o komu mluvit a dá kým ahoj.